naše moto. Co je to moto? Nic, ty motovidlo. Víš, chlapče, tahle 2 slova ti vyřeší všechny problémy. To je pravda, tak třeba tady pumpa. A jedem. Když byl mladý divočák. Já byl mladý divočák. Moc pěkně. On zjistil, že jeho partner nevoní všem a když je každý rád se hlasil útěkem. Duši citlivou mám, ať se nevypadám. Měl jsem žal, každý se po větru stát bál. Já měl, On hlavu měl. zmínit jméno jsem Co z chtěl. toho bys měl? Byl jsem tenkrát smutný. Jak jsi se měl? Vždy, když jsem se Hej, Bumbo, ne před dětmi. Litvý. Hakuna Matata, tady slovíčka se dějí. Hakuna Matata, není nám moc lej. Vše, co tě trápí, rychle zavlaždej. Jo, zpívej to. Tohle učení. Tě odmění. Hakuna Matata. Vítej v našem skromném domě. Tady bydlíte. Bydlíme, kde se nám zachce. Domov máš tam, kde složíš zadek. To je nádhera.